hodně, co myslíš? Jo, já si to taky myslím. Jako, když si to budete jenom myslet, tak to fakt hodně neuděláte. Takže Josefe, ty se jdi podívat táhle a ty Cecílie se jdi podívat táhle za rok. Já se zatím podívám. Pomoc! Josefe! Pomoc! To je super, že nám to ten majitel tady povolil koupat, co? Je to super, vám, že to můžeme vzít domů. Dobrý den. Dobrý den. Ale zavoláme ti záchranku a zítra půjdeš do práce zase, jo? Tak dobrý.